Scháníme lidi do týmu. Jak bude probíhat nábor, všechno se dozvíte brzo na našem Discordu. Já jsem Jendis, opět jsem zpátky. Už dlouho jsem tady nebyl, pár dní, momentálně jsem na dovolený. Takže moc videí nebude. Připravuju 2 videa, které budou brzo. Snad se vám budou líbit. Máme 2 videa, které vyjdou příští týden. Tohle to vyjde ještě dnes. Je to vlastně scháníme lidi do týmu. Pokud někdo neví, náš tým se jmenuje United Team. Scháníme další členy, další lidi, kteří nám budou pomáhat vytvářet naši skupinu. A bude to velmi zajímavé, protože už jsou tam 2 youtubeři, 1 editor, potřebujeme ještě jednoho editora, scháníme a potřebujeme content manažera, creator manažera. Takže jestli se někdo hlásí, napište mi buď na Instagram, který se objeví tady někde dole, nebo na Discord a vybereme si vás a uvidíme, kdo projde. Scháníme lidi, kteří jsou pečliví, kteří jsou spolehliví, kteří umí práci kteří umí svou práci rychle. Nescháníme nějaký pomalý hlemeždě, kterým to bude trvat půl týdne a pak nakonec toho bude úplný hovno. Takže jestli chceš k nám do týmu, do United Team, tak dej dole odběr, dej like, dej si zvoneček, ať ti nic neuteče. A já už to nebudu okecávat, mějte se hezky, what's up?